vyhecovat do nějaký kokotiny. Ale já jdu podívat dneska nesebral. Ale je zima, to ti neujde. Ale oni tě fakt A jdeme lítat. Domů, dej mu domů! Není plyn. Pozice? Pane, vy jste mě se před váma klepou ruce. Příště myslím takovýhle, neposílejte s jedné Jednak nestačí běhat, proč jinak je nešikovný. Jo, já jsem To je krásný stroj. Máme píst vůbec? Ne, Martě, postavíme Ale to. ono to svítí. Postavíme to. V Ořechu. Nemá chybu. A nebo v COčku. Na 63. 55. Menší. 55. No, no tam by stačila, tam by šla i 120 na 5. No, 55 to bude malý do plus. Hezky! Ty krávo! No ježišmarja, to je zážitek, ty vole. To je hustý. To je jiná kvalita, no. Jsem uklidněn. Ale teď ten volej. Tak to je pecka tomu. A ty jsi to ani nepromazával po těch 20 letech, viď? Relativně dlouho. Mazání je škodlivý. To bude dobrý, to vyjde. To jde, on podrobná, ještě si podrobná. Jak jsi zašprdlal, to je modela. Au.